Chcete jednoduchý nástroj na motivaci lidí? Jmenuji se Lukáš Gašník, mám pod sebou 150 lidí a jsem na pozici zemský ředitel ve společnosti Forfin. 90% frustrací našich obchodníků je z nenaplněných očekávání. Neboli to, že něco chtějí, ale nemají pod kontrolou ty kroky, aby toho dosáhli. Ukážu vám cvičení, neboli sled otázek, aby se vám to nestávalo téměř vůbec. Takže první krok. Stanovíte požadovaný cíl, co ten člověk chce. Má to pár podmínek. Musí to být měřitelný, to znamená, chci psát takovouhle produkci. Nemůže to být, chci být dobrý obchodník. Protože já nevím, co to znamená pro něj a co pro mě. Takže například pozice zemského ředitele. Druhý krok. Pro zvýšení motivace mě zajímá, co mu to přinese. Neboli co je ta přidaná hodnota. Že to, že bude zemský ředitel, dostane vizitku, není samo o sobě ten výsledek. Ale to, co mu to přinese, je ten motor, co ho žene. To znamená vyšší příjem, přinese mu to možnost koupit to vysněné bydlení, více času na svůj tým a méně osobní produkce, což způsobí ještě akceleraci jeho týmového biznisu. Tak to je ten důvod, proč do práce stává. A zvyšuju tím akceschopnost už jenom tím, že si to obchodník zvědomí. Třetí krok. Mě zajímá, co všechno dneska pro to dělá, aby tu pozici napsal, a zároveň co potřebuje dělat z toho, co ještě nedělá. Jak to může vypadat v praxi? Potřebuje zdroje, aby měl komu volat a přivízt nový lidi. Potřebuje know-how na call script. Dále potřebuje systém první schůzky, aby dokázal člověka namotivovat, vzít si objednávku na řešení problémového stavu, aby sám ten druhý inklinoval k tomu, že se chce potkat na druhou schůzku. Potřebuji know-how druhé schůzky, abych mu ukázal, že mám řešení jeho problémy. Potřebuji mít know-how, jak udělat business nabídku. Takhle můžu pokračovat dál, dokud nevyčerpám všechny možnosti a kompetence, které člověk potřebuje pro zvládnutí tohoto cíle. Například jako je adaptace. Čtvrtý krok. Udělám to samý s tím, co obchodník chce nejvíc posílit. To znamená, co z těch kompetencí potřebuješ teďka posílit nejrychleji, aby to zvýšilo pravděpodobnost, že dosáhneš pozice rychlejc. První schůzka. Lidi se mi nevozívají, vyslechnou si mě, je to spíš pokec. OK. Co dneska děláš pro to, aby si přetočil schůzku? Znova to rozkrokuju do hloubky, než najdu konkrétní problémový stav. To znamená motivace, například. Nevím, jak vzbudit zájem u toho člověka, aby se mu potkal příště a zvážil přechod. OK. Tím pádem, když zlepšíme to, jak motivovat lidi na první schůzce, zvýší to pravděpodobnost, že dosáhneš té pozice? Ano. Pokud té pozice dosáhneš, naplní si tím ty cíle, jako je vyšší příjem, vlastní bydlení a tak dále? Ano. Skvělý. Tak máme práci na další individuální konzultace, aby jsme na tom pracovali, dokud to nevyřešíme. A pak půjdeme postupně na další kompetence, dokud nebudeš hotový. Já potřebuji mít systém na všechno, abych to mohl duplikovat. Nejde o to, že to umím já, ale potřebuji jasný kroky pro svý manažery, jak mají zvedat potenciál svých obchodníků. Pro další informace sledujte můj kanál a pokud vás zajímá víc, napište mi.